Jaký já jsem pro gamer? Já jsem vpíchnu gumu. Fakt, ale normálně. 3, 2, 1, teď. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Hej kráme, kde seš jako? Hej, děláš si prdel? On to říká. Vyhrál jsem. Dojel, teď jsem dojel. Sice jsem chvilku jel s letadlem, ale dojel jsem. Ty zmrdé, vole. To se může, ale. Ne, ty jsi zničil ty? Jo. Ty zmrdé. Hej, ne, pojďte teď fakt seriózní. A může se i střílet. Ale jakože prostě pojedem volán derby. Když se prostě posere, tak si to musíte dojít pěšky třeba. Jo, nesmíte prostě kupovat. OK, nebudeš kupovat vůbec. Vůbec si nesmíš nic koupit. Ne. A prostě tříkolovej závod. A to. Pojďte na startovku. Ty vole. Můžeš střílet. Cože můžeš? Jo, může, no. Dobré. Jej, ty vole, letadlo! To brzdí, kurva, brzdí. Jedno FPSko. Ani to ne. Savannah.